zelos veleta, no. Kam parale? Neviem, a veleta los. A menej 52. Dead. Hanang, dead. Dobrý. No dva sú noklí, že jenom jeden, vole. Jaha. No doufám, že zítra bude solo cash cup veleta zasa. Proběhne grind, nebo na? Ne, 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 a bral mi ziplay, no, ok, pojď se. Já jsem tady slyšel zipo, no. Slyšel jsi, jo, pojď si. Jo. Tak jestli jsi slyšel, tak tam asi bude, vole, že jo. Jo. Zase ziplay, no, bera. Ale jste mi mrdaní, leží. Zabijte to last, tak se musím, vole, healovat. Je tady, je tady, je tady, kapu. Já vidím, no. Ne, to je jako čičák od checklab, jo. To nevstřílí. Dobrý, už se vexat. Přežijte. To není ještě tmé, že? Amar. To byl zase. Ale mě jedna kama sklidně ale. O tom myslel, že jsem se ale to se nepíše hovna do chatu, ale nejenom to nejsem zvědavý to číst. No ale jako e-girl je on fire, vole. E-girl celé, já. Máme okay. Požívat on fire, ale když se to žena. Tak to hlasně je úplně normální. Jako dím se, že vůbec kolem této hodiny hraje, vole. Ale, je to tady. No, jako je čtvrt na tři, vole, takže už má navařeno. OK. Tak to spře, no. Pojď, triple barry. To je v tom železném. 3, 2, 1, tak! Tam není, no. Je, yeah, no. Tak Rutner, vole. Rutner to dodzigal, ten druhý je crack, by the way. Ty vole, jsi někde. Tady je, co dělá? Mě je na hitboxy, kamo. Lidu vlastně. Tak to dopadá, že mám dva killy. Já mu dal za 180, ale. Kamu ten si? Dobrý, na mě, na mě. 75. On se skal divné, kámo. Jedna AP. Jedno. Já tak jak jsem to má ten živý, no. Nemáte kladivou žaba? Prosím. Já mám. Já. Takže nedostanu ani. Kdyby já hodím chile, vole. Pojď sem, jel to. Já nepotřebuji nic. Dobrý a důležitý Skybase, vole. Ne, jsem full-time streamer. Jsem full-time IT student. Někdo mě podkopává. Mě podkopal, já nevím, z kama, ale někde u Foxa. Foxa? Pak, to nikdo nevidím. Ne, tady. Da. Kde jsou? Já nevím, Předem mnou někde musí být. Tady byl v křoví. Jo, u mě, u mě, u mě. Oni jsou v zóně, tam fajtí. Jo. On se letí kraklej. Ty pičo, někdo podkopal. No, boost, tady máš ten kill. Lovely, lovely, lovely. Na 50 HP. Dead. Tam 50 HP, tam v breaku. Podkopal, ne? Ne. Ještě v zóně. Počkej, ještě je... Pojď sem boosta. Já zapotřebuji. Co je klepe obrazovka, vole. Já mám blue move, ty piče, já někoho zabiju. U mě, splashuje se. Ale... A, prosím. A kolik má HP? Jo, jsou dva. Ještě tu je někdo. Co tady dělá jako kámo? Nevím. Dobrý, musel jsem třikrát machu s kladivem, aby se mi odmrdnul tam. Dobrý, tam je nehle celý trail zóně. Slidnout. Ne, nestačilo. Ne, jo. Leží celý trail zóně, to bere podle, už se dělej. Tam jsou. Blíž nevidím.
A už jeden beží. Na. Rizman, nebuď mi to čet. Na. Kde jsou, vole? Za mě ale chyba. Na kopce, vole. Kámo je veky. Měl flopper prostě odhealoval. Nebo jsme dali flopper, jo? Ale jakože ty pičo full. Já to slyším, vole. Já no já to slyším. Hej, jsi úplně hladový, kámo, po té mojí ryce. No, to by je nejlepší obranový útok, Foxy. Webdy, krakle jeden. White. Jedno má tady ten. Tak toho jdu, no. A jak tam zbytek? Tady u mě. Řekli. Kamo, jen. Ne ten druhý. Dva druhá na kopci. To nejde? Pistolka solí strašný komper. Ale, no. Mám tracku, bude se jde nahoru, jo? Dobrý. Klidním ráncově, držku, Verona. Okay. Ale busta. To nezdáš. User left your channel. To je tvoje hejtři, Hitmana. Flex tutek, 30. Tady u mě poslední všichni víc, co jsou v lobby. Jsem vyjel to. Tobě ho hodím. Nehodíš. Poslední násob. Ale. Že tam je Travis Cole. Ten je low, ten Travis. To dobrá. Ne, jak to prostě nemůžu dát jedinej hit. 25. A kde je ten zbytek? U mě. Tady jsou dva, aha. 50 nahoře. Come on. Aura krakula. 62. Dobrý, vedete tam toho zabijím, jen po tomhle. Kámo, co prostě dělá, kámo? Počkej, vyhle, ten 3 killy. Aha, to snadná. Já jsem si dělal skype.